Prosím, ujměte se slova. Tak děkuji, paní místopředsedkyně. Já bych to skoro ani nenazval interpelace, ale spíš taková pobídka k řešení. O co jde? Jde o zapisování nebo nezapisování exekucí registru vozidel, teď jsem se v tom ztratil, pardon, do registru vozidel. Obrátil se na mě jeden klient, ale evidentně nebyl jediný, který si koupil vozidlo a teprve až po tom nákupu zjistil, že je na něj exekuce a ten exekutor na něj hned naběhl. Tak jsem si k tomu zjišťoval, proč se tak děje, proč v registru vozidel, kde se historicky nějakou dobu zapisovaly ty údaje, že ten majitel čelí exekuci, a přišel jsem na to, že ta praxe nebyla na jednotlivých dopravních úřadech, na jednotlivých magistrátech jednotná. V roce 2009 došlo dokonce k tomu, že nějaký exekutor uložil pokutu městskému úřadu, že tento úřad odmítl zanést do registru vozidel údaje o tom, že majitel vozidla je v exekuci. Městský úřad se po té pokutě bránil a nakonec Krajský soud v Ostravě rozhodl, že exekutor není oprávněn pokutu uložit, protože požadavek soudního exekutora na provedení zápisu probíhající exekuce do registru vozidel nemá oporu zákonnou, protože tento údaj není vyjmenován v zákoně o podmínkách provozu na pozemních komunikacích. Jinými slovy, od toho momentu měl nějaké zpoždění, ty jednotlivé úřady to již nezapisují. A mě jde teďka o to, čistě já jsem v tomhle s panem ministrem v kontaktu, jakým způsobem to vyřešit do budoucna, aby zjednodušeně řečeno to v zásadě chovalo jako katastr, že když kupujete nemovitost, tak víte, že tam je plomba, víte, že tam je nějaký problém, víte, že tam je nějaká exekuce, tak aby lidé, když kupují vozidlo, aby věděli, čas, že je na něj exekuce. Děkuji. Také děkuji. A nyní reakce pana ministra. Prosím. S ohledem na to, že ta interpelace měla proběhnout už před nějakým časem, ale neodehrála se, tak ministerstvo dopravy, ale zároveň ministerstvo spravedlnosti měli už nějaký čas na to najít a hledat vhodné řešení pro ten popisovaný případ. Dovolím se jenom upřesnit tu konkrétní situaci, ke které docházelo před rokem 2017 a skutečně, jak uvedl pan poslanec Nacher, nejednotně na jednotlivých úřadech, protože do toho 1. června 2017 byla svázaná místní příslušnost pro vedení registru vozidel. A skutečně v té době některé úřady vedly ovšem mimo samotný registr vozidel, v jakési vlastní databázi soupisy toho, která vozidla by mohla být nebo byla v exekuci. Nicméně ten údaj se do registru vozidel jako do takového se nikdy nezapisoval. S tím, že by skutečně pro přehled do budoucna bylo opravdu vhodné, aby bylo takovou informaci možné i v registru vozidel zachytit. My jsme se jako ministerstvo dopravy tedy vydali pátrat, jak by toho bylo možné dosáhnout. S tím, že z hlediska dostupných prostředků si dovedeme představit, a vydali jsme se tou cestou, protože existuje precedens v případě registru pojistitelů, tak že bychom dokázali do našeho registru vozidel umístit data i z těch registrů, které jsou na straně současné exekutorské komory. Bohužel neexistuje v České republice jeden datový soubor, jeden registr, který by shromáždil v tuto chvíli všechny informace o rozhodnutích vedených podle různých legislativních předpisů. Neexistuje tedy v tuto chvíli žádný registr, kde by bylo možné najít na jednom místě exekuce vedené podle exekučního řádu, exekuce vedené na základě výkonu rozhodnutí podle občanského soudního řádu a také podle daňového řádu. Ministerstvo spravedlnosti nicméně v komunikaci, kterou společně vedeme, vyjádřilo záměr vybudovat takový jednotný registr, který by umožnil shromáždit data a odtamtud migrovat. A to si dovedeme představit, k tomu bychom určitě dali nejenom prostor, ale rádi se na tom budeme podílet, migrovat ta data z toho jednotného registru exekucí do našeho registru vozidel.
protože pak by skutečně bylo možné už uvádět u každého takového dopravního prostředku, zda tak, jako je to v případě katastru nemovitostí, tam v tuto chvíli není vázaná nějaká exekuce, která v případě, že by si někdo takové vozidlo pořídil, tak by následně byl vystaven problémům. Dospěli jsme k tomu, že navíc ještě v tomto týdnu proběhlo jednání na ministerstvu vnitra, jehož se účastnili kolegové z ministerstva dopravy. To jednání probíhalo s exekutorskou komorou České republiky i proto, abychom se dobrali co nejpřesněji toho, jakým způsobem samotní exekutoři vedou ty záznamy. A i tady bude nutné upravit metodicky tu práci tak, aby u těch vozidel, která zatíží exekucí, tak aby se to opravdu i do toho jejich rejstříku propsalo a bylo možné přenést pak jako informaci do našeho rejstříku vozidel. Nicméně, ty první kroky jsme v tom podnikli, míříme k tomu, aby na prvním místě spravedlnost dala dohromady všechny ty kroky k vytvoření jednotného rejstříku, kam se shromáždí data o všech těch exekuovaných vozidlech a následně my dotvoříme spolu s Ministerstvem spravedlnosti ten datový tok, ten interface, který by umožnil přenos informací o vozidlech v exekuci k nám do rejstříku vozidel. Je to nejjednodušší možný způsob, protože pochopitelně ministerstvo dopravy nemůže nést odpovědnost za pravdivost, přesnost těch záznamů o exekucích. Ale jsme otevřeni, jsme připraveni tomu, aby se opravdu ta informace k nám do registru umístila. Bylo možné ji samozřejmě odtamtud zobrazit ji na příslušných úřadech a samozřejmě by se zobrazila i těm příslušným vlastníkům. Zmíním, že samozřejmě zákon už tuto chvíli zapovídá nakládat s tím majetkem toho, kdo podlehl exekuci. Neměl by to tedy v žádném případě poskytnout do prodeje, neměl by s tím nakládat a pokud se tak děje, dopouští se fakticky podvodu a trestného činu. Děkuji a vnímám zájem o reakci. Prosím, prostor pro doplňující otázku. Já moc děkuji panu ministrovi, jsem rád, že se to hýbe dopředu. Je opravdu potřeba přiznat, že tady vlastně jsou tři základní vlastně subjekty. Ministerstvo dopravy, ministerstvo spravedlnosti, exekutorská komora. Tam je to potřeba nějakým způsobem propojit. Vítám tu iniciativu toho jednotného rejstříku a to, že by se to potom propisovalo. A samozřejmě vnímám i to, že ministerstvo dopravy nemůže nést zodpovědnost za pravdivost těch údajů. Můj tedy jediný dotaz je, kdy se tak asi dá očekávat ten jednotný rejstřík, řekněme časově, aspoň přibližně, a jestli bychom do té doby nemohli třeba nějak společně, já tady v tomhle tom nabízím pomoc a spolupráci a nerozděloval bych to koalice, opozice, nějakou osvětu kolem toho, ono, nejsou to zase tisíce případů, jo? To, co jsme společně i zjišťovali, tak jsou to desítky, možná lehké stovky případů, ale aby těch klientů bylo co nejmíň. A prosím. Ten přístup obou ministerstev, jak ministerstva dopravy, tak ministerstva spravedlnosti, k tomu dotazu byl opravdu poctivý. Takže i ministerstvo spravedlnosti opravdu ve své odpovědi a ve svých reakcích dokládá i tu reálnou možnost a jejich vlastní podklad k tomu se do toho záměru pustit, protože vytvořit takový nástroj ve výsledku zahrnuje i akční plán na roky 2021 až 2023. Nicméně pořízení takového rejstříku bude záležitost, která nepochybně vyjde na řádově desítky milionů korun. Není v tuto chvíli v plánu a ani v rozpočtu žádného z rezortů, s tím ale, že zároveň ministerstvo spravedlnosti, do jehož gesce by nepochybně takový rejstřík měl patřit, tak uvádí, že se bude dál poctivě věnovat jednak získání potřebných dokladů i k tomu, jak by vypadala potenciální ekonomická náročnost toho projektu a jak samozřejmě, protože to bude nezbytně nutné doplnit, jak by taky zároveň vycházel poměr mezi vynaloženými náklady a efektem takového kroku.
My jsme i z hlediska dalšího vývoje našeho vlastního registru vozidel, tak připravíme i do budoucna možnost, aby pokud taková potřeba vznikne, tak abychom to dokázali velmi rychle pak realizovat. Zároveň už jsou zmapovány i nezbytné legislativní kroky, které by bylo potřeba k tomu podniknout. V tuto chvíli stávající legislativa sjednocený rejstřík sama o sobě neumožňuje a Ministerstvo spravedlnosti v tomto ohledu poukazuje na to, že bude potřeba dojít i ke změně zákonů, aby takové jednotné úložiště všech informací o vedených exekucích prostě vzniklo. Děkuji.